Tento příběh jsme nazvali Möbiova páska. Jakmile si poslechnete zážitek blízké smrti Jane, tak pochopíte proč. A tady je již její příběh. Bylo mi 28 let, byla jsem svobodná a žila v Texasu se svou 6letou dcerou. Trpěla jsem depresemi, hodně pila a měla dojem, že můj život nemá žádný směr ani smysl. Úplně jsem zapomněla na zážitek, který jsem zažila, když mi byly pouhé 3 roky. Jednou do mé ložnice přišla koule bílo-zlatého světla a komunikovala se mnou. Telepaticky mi bylo něco sděleno. Nepamatuji si bohužel, co to přesně bylo. Jen si vzpomínám, že jsem světlu řekla: to je nad mé možnosti, to nikdy nezvládnu. Světlo mi odpovědělo: k tomu vyzraješ. Přítomnost světla byla jemná, teplá, milující a nesmírně inteligentní. Na svou zkušenost se světlem jsem dočista zapomněla a mým největším cílem bylo zhubnout a vdát se za muže, který má dost peněz na vyřešení všech mých problémů. Jednoho dne jsem přišla z práce domů vyčerpaná a lehla se na postel. Moje nálada byla depresivní a já zcela uvolnila své myšlenky. Svět najednou zmizel. Téměř okamžitě jsem se zhroutila do sebe. Zažila jsem pocit rychlosti, jako bych byla na saních. Takový svištivý zvuk a rychle jsem padala tunelem do modrého saténového světla. Na konci tunelu byla mítina a uprostřed něco jako modrý sáček. Sáček byl podobný porodnímu vaku. Jeho tvar byl přibližně hruškovitý s otvorem nahoře. Vznášela jsem se na vrcholu toho vaku a náhle začalo z pytle vycházet vědění. Pod pojmem vědění myslím úplné pochopení myšlenek beze slov. Slyšeli jste někdy něco 100krát, co vám stále nějak nedocházelo, ale pak jste jednoho dne najednou věděli? Věděli, co to znamená? Je velmi těžké popsat mou zkušenost slovy. Každopádně vědění vyskakovala z vrchu sáčku hustě a rychle jako popcorn vyskakující z hrnce. Snažila jsem se nějaké sebrat, abych si je mohla vzít sebou a napsat na ně slova, která bych si zapamatovala. Ale bylo jich příliš mnoho a vše se dělo příliš rychle na to, aby se to dalo stihnout. Věděla jsem, že to, co jsem našla, je součást veškerého poznání nebo moudrosti všech lidí po celý čas. Minulého, současného i budoucího. Veškerá moudrost pochází z tohoto kolektivního poznání a vše, co se naučíme, jde do tohoto bazénu pro potřeby všech. Nechala jsem modrý sáček a najednou jsem se ocitla vysoko nad zemí. Mohla jsem se dívat dolů a sledovat zakřivení země, její barvy a tvary, jejich vod a kontinentů. Nebyla jsem jen mimo prostor, ale také mimo čas. Viděla jsem pohyb lidí a myšlenek, které byly formovány historií. V každém období dějin jsem zažívala celkový pocit té doby, včetně hudby, architektury, stylu oblečení, politického myšlení a literatury. Bylo to jako obrovský pochod lidí z různých dob s různými pohledy na svět, kteří spolupracovali. Jako kdybyste sundali vrchol obrovského stroje a pozorovali všechna ozubená kola a kladky, jak spolupracují. Na povrchu nic z toho nevidíme, ale když sundáme vršek, lze to uvidět. Můj zrak se odlepil od vršku. Věděla jsem, že jsme všichni propojeni, jako horolezci z provazy kolem pasu.
Když jeden z nás spadne, stáhne dolů také ostatní. Když vylezeme nahoru, pomáháme ostatním také nahoru. Jsme v tom všichni společně. To, co pozorujeme jako prázdný prostor mezi námi, není prázdné. Jsme jako kuličky ve skleněné tabuli. Nevidíme to sklo, ale pouze ty kuličky. Ale sklo drží kuličky pohromadě. Jsme drženi pohromadě neviditelnou látkou, která je kolem nás a mezi námi. Je pro nás neviditelná, ale je skutečná. Viděla jsem, že život na této planetě není náhodný, existuje obrovský plán. Plán je však v měřítku, které je pro nás nepochopitelné. Naše mysl je příliš omezená na to, abychom vše pochopili. Ukázali mi něco jako míč, který byl složitý a obsahoval všechny povrchy. Několik let po mé zkušenosti jsem hledala někoho, kdo by mi tohle mohl vysvětlit. Vzala jsem proužek papíru, otočila ho a spojila oba konce k sobě. Co to je? To jsem neměla ponětí. Nakonec o několik let později jsem potkala fyzika, který mi řekl, že jde o takzvaný Mobiusův proužek. Řekla jsem mu, že jsem viděla plnou kulatou kouli, která byla jako ten Möbiusův pásek. Fyzik řekl, že by to byla Möbiusova pevná látka. Čistá matematika dokázala, že Möbiusova pevná látka může existovat, řekl, ale naše trojrozměrná mysl si ji nedokáže představit. Řekla jsem mu, že jsem jednoho viděla. Jen zavrtěl hlavou. Během mé zkušenosti mi také bylo řečeno, že veškerý čas je teď a veškerý prostor je tady. Věřím, že v určité části zkušenosti bylo ještě něco víc, co mi bude odhaleno, až přijde ten správný čas. Přesunula jsem se z tohoto místa zpět do toho krásného modrého světla. Přede mnou se objevila skupina esencí lidí. Tyto esence lidí byly jako kapky vody. Byly individuální, ale zároveň v kolektivu. Byly seskupeny do trojúhelníku, jako jsou postaveny kuželky, s vrcholem trojúhelníku směrem ke mně. Jedna esence stála mírně před ostatními. Měla jsem pocit, že mluví za ostatní, ale nemá nad nimi autoritu. Když jsem se k ním přiblížila, okamžitě jsem si uvědomila, že mě tato skupina zná lépe, než kdy poznám samu sebe. Plně mě přijímá a miluje. Zaplavily mě vlnami lásky. Byla tak čistá a silná, že jsem ji sotva mohla snést. Odjakživa jsem byla jednou z nich. Oni to věděli a já nyní také. Ten vepředu se mnou komunikoval srdcem a myslí a řekl mi, že zde nemohu zůstat, že se musím vrátit. Ta přítomnost působila mužsky, i když jsem ji neidentifikovala jako žádnou známou duchovní postavu. Prosila jsem ho, aby mě neposílal zpátky. Řekl mi velmi pevně, že musím něco udělat, ale že tu pro mě budou a já se k nim mohu vrátit, až dokončím svou práci. Okamžitě jsem vyskočila z postele. Byla jsem tak naštvaná, že jsem zpět. Několik týdnů jsem se zlobila, že jsem se musela vrátit. Ale pak jsem se rozhodla udělat to, co jsem měla. Tady jen doplním, že autorka přesně nespecifikuje, o co přesně se jedná. Tato zkušenost mi změnila život a díky ní jsem provedla ve svém životě mnoho změn. Změnila jsem své chování a začala žít duchovnějším životem, které mě zavedlo na nejrůznější zajímavá místa.